Dobrý den, dnes si společně připravíme lososového pstruha se salátem z kedlubny, kukuřice a chia semínek. Začneme tím, že si připravíme salát. Bude to kedlubnový salát, proto už tady mám předpřipravenou kedlubnu nakrájenou na plátky a já ji ještě nožem nakrájím na nudličky. Můžete ji taky nastrouhat na hrubo, ale já přece jenom mám radši takhle ty nudličky, protože ta kedlubna v tom salátu potom zůstane taková lehce křupavá. Já tady mám kukuřici, chia semínka, jogurt. Samozřejmě, co by to bylo za salát bez bylinky, proto tady mám velkolistou petržel. Nakrájím jenom na hrubo. Stonky přijdou do vývaru. Osolím, opepřím. Pro začátek jenom lehce můžu před podáváním potom ještě dochutit. A trochu citronové šťávy. Když mám ten salát takhle hotový, tak ho dám stranou, nechám ho 5-10 minut odstát a mezi tím si připravím toho pstruha. Porce lososového pstruha okořením. To maso osolím a opepřím. Z té strany té kůže dám pouze sůl, aby se mi ten pepř nespálil. Můžu ještě lehce nakrojit. Je to samozřejmě kůže z bešupin. Ale díky tomu nakrojení se nám líp vypeče. Do rozehřáté pánvičky dám olej. A rybu peču nejdřív na kůži. Víceméně celou dobu budu tu rybu pít skoro na kůži. Aby se hezky propekla ta kůžička, bude křupavá a maso zůstalo šťavnaté. Teprve těsně před tím dokončením rybu otočím. Ryba se nám dopéká, vidíme to tak, že takhle po stranách už vidíme, jak to maso pomaličku se prohřívá, zatahuje. A já tam ještě takhle před koncem toho pečení přidám stroužek česneku, jenom takhle rozdrcen. Mám tady stonky té petržele, které jsem si nechal, můžu také přihodit. Kostičku másla. Nechám to krásně tady provonět. A teď je ten správný okamžik, kdy otáčíme tu rybu. Otočíme. Otočíme, vypínám a nechám tím zbytkovým teplem dojet, přičemž ještě využiju tady té chutě toho másla, těch bylinek, česneku a samozřejmě i výpeku z té ryby. Lososový pstruh, podobně jako třeba tuňák anebo losos, nemusíme úplně propékat, takže když uvnitř zůstane takový narůžovělý, prohřátý, ne úplně propečený, tak je to ten správný okamžik na podávání té ryby. Mám tady tedy hotový salát, který umístím do prostřed talíře. Zvolil jsem trošku hlubší talíř, abych tam mohl dát ten šťavnatý salát, aby mi to neteklo všude okolo. Nahoru umístím opečenou rybu. A určitě nesmím zapomenout trochu toho výpeku. Nic víc už to nepotřebuje. Máme hotovo. Já vám děkuju za pozornost. Vyzkoušejte tady ten recept. Hezká kombinace čerstvého salátu a opečené ryby. Určitě si pochutnáte. Dobrou chuť. Líbí se vám tento recept? Na našem YouTube kanálu jich najdete ještě mnohem víc. Klikněte pod videem na tlačítko Odebírat.